Dámy a pánové, přeju vám všem krásné úterý. Pojďme se zase společně podívat na Reset Shopu. Tři informace na začátek dnešního videa. Za prvé spolupráce, které dostali update tabu do shopu pár hodin, než tady ten shop, tady to shop video točím. X-meni, Marvel, Future War, což je když tak Terminator, Louis Hamilton a Loki bude následujících pár dní nebo následující dny v shopu. Mělo by to být do konce sezóny. Nejbližší, co by mělo být, tak je možná dneska nebo zítra Future War. Pak by měly být když tak X-meni, Marvel, takže uvidíme, jak to budou dávat do shopu. Dva dotazy od vás. Za prvé od Matese, ten se ptá na polo skiny. Hele, polo skiny asi až dostanou taky LEGO variantu, ale můžou se určitě vrátit. A pak tady ještě dotaz od Forsima, který se ptá na Fokusku. Fokuska se vrací často. Většinou třeba po měsíci, teď někdy byla, takže tak. Ještě zmíním právě Odyssea skin. Tenhle ten skin jsem vám říkal ve včerejším videu, že možná ty styly by mohly být dostupný pouze pro tu sezónu. A je to tak, ty ranked styly jsou dostupný pouze do konce tady té sezóny. Takže jestli máte tenhle ten skin a nemáte ještě třeba Unreala a chtěli byste ho dát, tak ho dejte, protože další season už to nepůjde. Kdybyste si chtěli koupit, tak si to taky pohlídejte. My pojďme mrknout na shop, opravdu tam je ten Terminator. Takže by to vycházelo, že X-meni za dva dny? Jo. Terminator je opravdu zpátky, takže ty data, vidíte, dávají smysl. No prostě je to ze souboru hry. Takže tak. 2300 celý bundle. Skin za 1500. Pickex za 500. Glider za 800. Emote je dobrý. Emote za 500. Tak, pojďme dál. FNCSko, ještě starý nevrátili, OK. Odyssea zůstala, máme tady Astru zpátky. No way. Oni nevrátili Reflexe. Reflex dostal ikonu pro LEGO variantu i právě tady ta holka, ale Reflex není zpátky? Vážně? Jo. Holku vracej. Ale Reflexe ne, tam fakt je nějaký problém s tou NVD, to tak vypadá. Pickex, Glider tady teda není k tomu. Monicare, ten dostal LEGO variantu. Fortuna, Fortune. Pickex, no konečně v shopu ten těžký Pickex, taky jste se na to někdo furt ptal. Tak jste se dočkali, finally. On totiž je možná spojený s tady tím setem. Takže když budou vracet v budoucnu tady ty skiny, tak možná k tomu budou dávat i tenhle ten Pickex. Let's go. Tak další, Special Forces, ten byl jednu dobu vzácnej, mě vrátili zbytek levnějšího bundlu, let's go, na něj jsem čekal, takže beru, ten dostal LEGO variantu, není to jako nějaký extra dobrý skin, ale ať dobereme bundle. Tak, pojďme dál, 1200, 800, 300 v rep. Tak, co máme, už jsem musel nový ikon Series Mode, yes, další skiny, které dostali LEGO variantu, tohle je ze včera, emote ze včera, Pickex, skin s novou LEGO variantou, Mucky Master, když tak vám dám do zítřejšího videa ještě skiny, které mají LEGO variantu a můžou se do konce sezóny vrátit, protože tady ty všechny tři skiny, které jste teď viděli, tak právě mají tu nově LEGO verzi. Tak čtyři, tak ještě Trooper. Tak, Level Quest Pack, Star Wars a já si myslím, že to je dneska všechno. Oh, není to všechno. Season Champions, OK. Midas je zpátky, celý bundle kolikže stál? 2,5. 2000, jo, takže to budou skiny z tajtý sezony, to tak vypadá, ne? Yes. Dynamic není špatná tajta. 1200 skin, Rufus je zpátky, Pickex. Pickex, tak, ještě něco? Tohle asi podobný, to je stejný, to je stejný. A jo? Dámy a pánové, tohle je dnešní shop, díky moc, že budete cokoliv pořizovat na supportu Creator Code Paju 4 a zítra se uvidíme u dalšího shopu. Zatím ahoj.